Tyto záběry byly natočeny ve 20. letech a představují pravděpodobně první pokus o zachycení klinického obrazu vztekliny na filmový pás. Co to vlastně vzteklina je? Lidé dnes obecně vědí, že jde o nakažlivou chorobu, která může postihnout prakticky všechny teplokrevné živočichy, tedy i člověka. Méně známá je asi skutečnost, že jde o chorobu nejen vážnou, ale především naprosto nelítostnou. Pokud jí živočich opravdu onemocní, pokud se u něj rozvine klinický obraz vztekliny, je bez možnosti záchrany odsouzen k smrti. Vzteklina patří k nejstarším nakažlivým nemocem, jaké člověk zná. První zmínku o ní nalezneme již v zákoníku krále Chamurabiho. Je v něm předepsána velikost náhrady, jakou je povinen majitel vzteklého psa poskytnout postiženému spoluobčanovi. Povinnost stará téměř 4000 let. Vzteklinou se zabýval i Aristoteles a správně určil její původ. Pokousání vzteklým psem. Jiní učenci starověku hledali vysvětlení jinde. V mrazu, v horečkách, v žízni a také ve hvězdách. Podle Plinia působila vzteklinu psí hvězda Sirius. Odpradávna existují i návody, jak se s nemocí vypořádat. Pomineme-li různé amulety, talismany či zaříkávání, byly to především chirurgické zákroky. Vyřezávání nebo vypalování ran způsobených vzteklým zvířetem. Přes všechnu snahu felčarů, ranhojičů, skotoléčitelů či koněhojů však lidé umírali. A umírali hroznou smrtí, opravdu hodnou všech ďáblů a démonů, na které tehdejší svět věřil. Po 4000 let strachu o století a s ním epochální objev francouzského vědce Louis Pastera. Ochranné očkování proti vzteklině, které brání rozvinutí choroby. Slavná fotografie z 80. let minulého století. Skupina ruských mužíků ze Smolenska, které pokousal vzteklý vlk. Pasterovo očkování je zachránilo. Byli to jedni z prvních lidí v dějinách, kdo přežili do té doby jistou smrt. V boji proti vzteklině nastal první a doposud i nejvýznamnější obrat. Latinsky rabies, řecky lisa, česky vzteklina. Původcem choroby je mikroskopický organismus, virus vztekliny, který proniká z místa poranění do centrálního nervového systému. Mozková tkáň zvířete nemocného vzteklinou obsahuje charakteristické útvary takzvané Babeš Negriho tělíska. V nich se zhlukují samotné viry, které odhalí až elektronový mikroskop. Mají charakteristický tvar náboje a jejich velikost se měří v miliontinách milimetru. V mozku nebo míše živočichů se viry velmi rychle množí a působí nenapravitelné zánětlivé změny. Z ústředních nervových orgánů se viry dostávají do některých dalších tkání, především slinných. Slinami nemocných zvířat se také vzteklina nejčastěji přenáší. Podívejme se teď na zkrácený záznam klinického obrazu nemoci, který vznikl při experimentálním sledování dvou zvířat člověku nejbližších, psa a kočky.
Klinický obraz vztekliny je velmi mnohotvárný a především v počátečním, takzvaném melancholickém stádiu, můžeme jen stěží hovořit o nějakých specifických příznacích. Obecně vzato, zvířata ztrácejí zájem o krmivo a vodu, jsou smutná, apatická a především se mění jejich vztah k blízkým lidem. Již v tomto stádiu se může projevit zvýšená slinivost, způsobená ochrnutím polikacích svalů. Ochrnutí dýchacích svalů stěžuje dýchání, obrna hlasivek mění hlas zvířete. Po několika dnech je melancholické stádium vystřídáno stádiem excitačním. Zvířata jsou neklidná, agresivní, aktivně napadají jiná zvířata i lidi. Často koušou nebo požírají nestravitelné předměty. Někdy si hryžou místo poranění, kudy do jejich těla pronikla infekce. Záchvaty zuřivosti se stupňují až k úplnému vysílení. Poslední paralytické stádium je charakteristické úplným vyčerpáním a ochrnutím organismu. Zvířata upadají do agonie, hynou v důsledku obrny dýchacího centra, zadusí se. Vzteklina psů, tedy zvířat, která byla po celé dějiny s touto chorobou nerozlučně spojována, je dnes velmi vzácná. Zásluhu na tom má ochranné očkování, které u nás provádíme již od konce 40. let. Kočky představují složitější problém. U nich je nebezpečí šíření vztekliny mnohem větší než u psů. Je to dáno více důvody, ale tím nejdůležitějším je skutečnost, že kočky se doposud na celém světě vymykají jakékoliv evidenci a tím i veterinárně zdravotním předpisům a povinnosti ochranného očkování. Ústředním celoevropským problémem dnešní doby je však vzteklina volně žijících zvířat, především lišek. Komplexní průzkum této otázky prokázal, že více než 90% zvířat nemocných vzteklinou tvoří právě lišky. Je to způsobeno především jejich mnohonásobným přemnožením nad optimální stav. To šíření nemoci velmi podporuje a tvoří tak z lišky hlavního přenašeče. Typickým a velmi zřejmým příznakem vztekliny u lišek, stejně jako u všech ostatních volně žijících zvířat, je především ztráta plachosti. Zdravá liška je bystré, nesmírně plaché a ostražité zvíře. Většina z nás se s ní nikdy nesetká, prostě ji v přírodě vůbec nespatříme. Situace, kterou zaznamenaly naše záběry, tedy signalizuje nebezpečí, někdy o to větší, že zvíře jakoby projevuje příznaky hravosti. Riziko, kterému jsou vystaveny především děti, je zřejmé. Experimentální sledování nemocné lišky pak odhalí příznaky tvořící obecný klinický obraz nemoci. Střídání záchvatu zuřivosti, křečí a následující ochablosti naznačuje blízký konec. Lékaři řadí vzteklinu mezi takzvané antropozoonózy, které jsou přenosné na člověka. V řadě těchto onemocnění má absolutní primát. Člověk nemocný vzteklinou je totiž stejně bezmocný jako všichni ostatní teplokrevní živočichové. Rozvinutí nemoci znamená, že vypravitelně poškozují lidský mozek. Tehdy už nemohou pomoci žádné léky či séra. A moderní medicína dokáže jen jedno. Zmírnit fyzické i morální utrpení umírajícího člověka. Zabránit smrti tedy může jen včasné ochranné očkování každého člověka, který byl poraněn nebo se dostal do kontaktu se zvířetem podezřelým ze vztekliny. Potvrzení či vyloučení takového podezření je ovšem nutné zvíře vyšetřit. U domácích zvířat je situace jasná. Každý majitel má zákonem předepsanou povinnost okamžitě předvést zvíře, které poranilo člověka, k veterinární prohlídce. Složitější je to u zranění, které člověku způsobilo volně žijící zvíře.
to je třeba co nejdříve dohledat, usmrtit a odeslat k laboratornímu vyšetření. Není třeba zdůrazňovat, jak nutná je maximální opatrnost i bez styku s mrtvým zvířetem. Laboratorní diagnostiku vstekliny u nás zajišťuje systém specializovaných laboratoří, řízených Národní referenční laboratoří pro vsteklinu ve Vratislavicích nad Nisou. Vyšetřením mozkové tkáně zvířat, která uhynula nebo byla utracena pro podezření ze vstekliny, se v laboratořích zjišťuje přítomnost viru. Vyšetření se provádí moderní metodou imunofluorescence, která umožňuje získat rychlý výsledek, potvrzení nebo vyloučení diagnozy vstekliny u zvířete. Diagnoza musí být naprosto přesná, závisí na ní život postiženého člověka. A proto se v případě negativního nálezu ještě provádí takzvaný biologický pokus. Při něm se laboratorním zvířatům zavádí přímo do mozku suspenze obsahující mozkovou tkáň vyšetřovaného zvířete. Potvrdí-li laboratoř u zvířete vsteklinu, je postižený člověk ihned hospitalizován v antirabickém centru spádové nemocnice, kde dostává antirabické sérum a sérii injekcí očkovací látky. Léčení je dlouhodobé a značně nákladné. Procento zachráněných životů je ohrožení v českých zemích za posledních 10 let. Jen 2 případy skončily smrtí člověka. To je ve světovém měřítku ohromný úspěch, podmíněný především dokonalou spoluprácí naší veterinární zdravotní služby. Nemoc sama ovšem nemizí. Naopak je dnes rozšířena po celém světě, jen s výjimkou Austrálie a několika dalších zemí, kde geografické podmínky umožnily radikální snížení počtu přenašečů. V Evropě dnes dochází k renesanci vstekliny. A tomu odpovídá i situace u nás. Rok za rokem se zvyšuje počet laboratorně prokázaných případů vstekliny u volně žijících zvířat a zvětšuje se i prostor, v němž se nemoc vyskytuje. Problému vstekliny je u nás logicky věnována maximální pozornost. Úmrtí člověka je přestrvalý výskyt nákazy mezi zvěří nesmírně vzácné a to jistě dokazuje vysokou úroveň péče o člověka v socialistické společnosti. Boj se vsteklinou však stále pokračuje a jeho konečným cílem je likvidace nebezpečné nákazy i v království přírody. Thank you.